Já bych dneska chtěl kázat o takovém tématu, které možná se zdá trošku divné, a ten nápis, nebo co jsem dal, je taková otázka, co je pravda. Chtěl bych přečíst z Jana, z 18. kapitoly, a je to takové vyprávění nebo takový příběh o tom, jak pan Ježíš stojí před Pilátem a jak má takovou diskuzi s Pilátem, jak vede takový rozhovor. Pilát byl ten, který ho soudil. Ano, to znamená, on byl jako ten, který byl odsouzenec a stal před svým soudcem, před Pilátem, a vedli takovou diskuzi. Já bych možná přečetl proto, abychom měli trošku širší přehled, od 33. verše. Tam čteme toto. Pilát tedy opět vešel do vládního paláce, zavolal si Ježíše a řekl mu: Ty jsi král Židů? Ježíš odpověděl: To říkáš sám od sebe, nebo ti to o mně řekli jiní? Pilát odpověděl: Jsem snad já Žid? Tvůj národ a velekněz mi tě vydali. Co jsi učinil? Ježíš odpověděl: Mé království není z tohoto světa. Kdyby mé království bylo z tohoto světa, moji strážci by bojovali, abych nebyl vydán Židům. Ale mé království není odtud. Pilát mu řekl: Jsi tedy král? Ježíš odpověděl: Ty říkáš, že jsem král. Já jsem se proto narodil a proto jsem přišel na svět, abych vydal svědectví pravdě. Každý, kdo je z pravdy, slyší můj hlas. Pilát mu řekl: Co je pravda? Víte, to je možná takové zvláštní slova, takové silné vyznání Ježíše Krista před Ponským Pilátem. Takové silné vyznání, kdyby pan Ježíš stojí před ním a Pilát vlastně soudí. Jako ten, kdo má vynést rozsudek a zjišťuje, co udělal, jaková je jeho vina. Pilát nebyl známý z toho, že by byl nějaký dobrý nebo lítostivý soudce. On byl známý aspoň podle historiků jako člověk, který byl dost brutální a neměl problém posílat lidi na kříž. Ale přesto tady vidíme, že prostě chce vidět nebo chce zjistit, co se vlastně stalo, proč tento člověk před ním stojí. A tak se ho pořád chce z něho dostat, prostě jsi králem? Protože kdyby ten člověk řekl, jo, já jsem král, pak by mohl prostě říct, jo, ty jsi božič, protože králem byl jenom jeden a to byl císař. Že jo, každý, kdo jiný se prohlásil za krále, tak vlastně uzurpoval tu moc, kterou měl císař. A on se ho pořád vyptává, ty jsi král? Ty jsi král Židů? A pan Ježíš mu říká takové slova, ty říkáš, že já jsem král. A pravda byla ta, že pan Ježíš byl králem. Víc než králem, byl králem králu. Ale přesto pan Ježíš říká, ale já jsem nepřišel proto, že jsem král. Já jsem nepřišel proto, že jsem král. Já jsem přišel proto. A to je to hlavní slovo, které bych chtěl dneska říct, přečíst, a ten hlavní verš, kterou bych chtěl, abychom si mohli zapamatovat. Já jsem se proto narodil a proto jsem přišel na svět, abych vydal svědectví pravdě. To je velmi silné. To je velmi silné, protože pan Ježíš tady říká takové svědectví, proto jsem se narodil na tento svět. Proto jsem přišel, abych vydal svědectví pravdě. Víte, možná bychom mohli si říct, proč se pan Ježíš narodil? To je taková otázka možná až divná pro nás křesťany. My víme, každý křesťan prostě ví a zná, pan Ježíš se narodil, přišel tady proto, aby vykoupil svět, aby zemřel za hříchy. A to je pravda. Ale pan Ježíš to ukazuje v daleko širším měřítku. A já věřím a toužím, abychom mohli mít
širší záběr na to, proč Pán Ježíš přišel na tento svět. Kdybychom se dívali do Janova evangelia, a dneska budeme číst jenom z Janova evangelia, protože Janové evangelium se hodně zaměřuje na Ježíše Krista, na jeho osobu, na to, kým on je, na to, co on, pro co on přišel na tento svět. A Pán Ježíš, kdybychom se podívali více do tohoto evangelia, Pán Ježíš tam velmi zjevuje jasně, k čemu on přišel. A on nedával až takový důraz na to, že přišel jenom, aby zemřel za hříchy tohoto světa, nebo za hříchy moje a tvoje. Ale on to staví daleko do širší úrovně. A je důležité, abychom mohli vidět něco z toho, proč on přišel, proč tady byl a co je to, co on chce dělat. Protože to je ten důvod, proč on přišel na tento svět. A kdybychom se, když prostě studujeme a díváme se na to, na ty slova Pana Ježíše, tak tam vidíme takové tři základní důvody, proč Pan Ježíš přišel na tento svět. Nemáme dost času, abychom to mohla všechny četli, tak já bych chtěl akorát je říct. Ten první je v Janově 10:10, kdy on mluví o ovcích, o pastýři a ovcích. A on tam říká, já jsem přišel na tento svět, já jsem přišel tady, abych přinesl život. Amen. Aby moje ovce měly život a měly je v hojnosti. To je první nesmírně důležitý důvod, proč Ježíš přichází. Aby jeho ovce měly život a aby měly v hojnosti tento život. A určitě bychom mohli mnoho o tom mluvit. A já věřím, že to je důležité a někdy se možná k tomu dostaneme. Druhý důvod najdeme, když Pán Ježíš v 39. verši uzdravil tohoto slepého od narození. Ano? A on tam říká, já jsem přišel k soudu, aby ti, kteří viděli, byli slepí a ti, kteří byli slepí, aby mohli vidět. To je další z toho důvodu, kterým Ježíš říká, já jsem přišel. Z nějakého jasného důvodu, který chci, který musím, který bude prostě zjevený skrze mě. A ten třetí důvod je to, o čem dneska bych chtěl mluvit, a to je to, když Ježíš říká, já jsem přišel, abych dal svědectví pravdě. Abych dal svědectví pravdě. Víte, možná si můžeme říct, nebo dát takovou otázku, jestli to bylo opravdu tak důležité. Jestli to dát svědectví pravdě bylo tak důležité, aby Ježíš to musel tak potrhovat před Pilatem. Přece mohl říct Pilatovi evangelium, mohl mu jasně říct, já jsem přišel proto i kvůli tebe, Pilate, aby si nemusel jít na věčnost. A to byla pravda. A přesto on říká, já jsem přišel, abych vydal svědectví pravdě. Víte, je důležité si uvědomit ten celý rozsah duchovní situace, která prostě je tady v tomto světě. A jedna z těch základních věcí, o které mluvil Pán Ježíš na více místech, a nebudeme je číst, když on řekl, je tady vládce tohoto světa. A co o něm Pán Ježíš říká? Pán Ježíš o něm říkal, že on je otec lží. A že všechno, cokoliv on řekne, je lež. A že on je ten, který vždycky lže. A tak to říká farizeu. Víte, a tady je ten protiklad. Pán Ježíš jako ten, který je absolutně pravda.
který je ten, který zjevuje pravdu. A ten, který je lží. Stejně tak, jak ten druhý obraz. On říká, Pan Ježíš, to je ten, který přišel, aby zabíjel a kradl. A já jsem přišel, aby měli život. Jo? Vidíte to? Pan Ježíš vždycky ukazuje, prostě já jsem přišel proto, abych dělal úplný opak toho, co je na tomto světě. Co je v tomto světě? Já jsem přišel proto, aby ti, kteří žijou ve lži, mohli vidět pravdu. Já jsem přišel proto, aby ti, kteří žijou ve smrti, mohli zakusit život. Já bych chtěl, abychom mohli vidět tu velikost a tu důležitost toho, co Pán Ježíš chce přesto říct. Víte, tento svět a celý tento systém prostě je postavený na lži. Protože ďábel, ten, který je pánem tohoto světa, je otcem lží. A proto celý tento systém. A mnohokrát i my jako křesťan jsme prostě ovlivňováni různými lžemi. Různou lží. Abych se nechtěl úplně tak rozvádět, protože nemáme dost času, ale je důležité, abychom si to mohli uvědomit. Ano? A proto Pán Ježíš říká, jedna z podstatných důležitých věcí, pro které já jsem přišel, je to, abych já vydal svědectví pravdě. Ano? Abych já vydal svědectví pravdě. Já bych chtěl, abychom se mohli podívat úplně na počátek Jan 1.17. Nemusíte to hledat. A tam je napsané, nebuď zákon byl dán skrze Mojžíše, milost a pravda skrze Ježíše Krista. Je to známý verš. Je to známý verš, který říká úplně takovou základní věc. Mojžíš byl ten, který přinesl zákon. Ježíš byl ten, který přinesl milost a pravdu. Víte, mnohokrát se díváme na křesťanství jako na náboženství, ale ono nemá s náboženstvím moc společného. Ježíš nepřišel proto, aby přinesl nebo rozšířil nějak ten zákon Mojžíšův, aby přinesl nějaký nový nebo lepší zákon. Ale on přišel proto, aby přinesl milost, aby přinesl pravdu. A to je to, co Ježíš vždycky chtěl nebo podtrhoval. Proč? Protože náboženství to je to, k čemu každý člověk, i my, máme někdy hodně blízko. Náboženství totiž je takový systém, nějakým způsobem založený na dodržování nějakých přikázání, dodržování nějakých systémů, toho, co si uděláme jako náboženství. A můžou být různé ty náboženství. Můžeme mít různý způsob náboženství. Ale je to o tom, že zůstáváme prostě, jo, já jsem křesťan a protože jsem křesťan, tak dělám to a to a to. Ale Pán Ježíš nepřišel proto, abychom zůstávali v nějakém náboženství. On přišel proto, abychom poznali, abychom mohli zakoušet prostě pravdu. A pojďme se podívat do Jana 8, 31-32. Ježíš řekl Židům, kteří mu uvěřili. Zůstanete-li v mém slově, se opravdu mými učedníky. Poznáte pravdu a pravda vás vysvobodí. Můžete si to doma přečíst dál celý ten oddíl, když on tam jasně ukazuje Židům, že prostě každý, kdo hřeší, je otrokem hříchu. Ano? A tady říká, poznáte pravdu a pravda vás vysvobodí. Jiné překlady říkají, pravda vás učiní svobodnými. To je nesmírně silné slovo. Ty, Pán Ježíš tady říká, prostě zákon a přikázání prostě nikdy nemůžou člověka osvobodit. Protože ho přivedou jenom k tomu, že nějakým způsobem se snaží naplnit nějaký zákon. A on říká, já jsem přišel, abych zjevil pravdu. Abych dal svědectví pravdě. A když poznáte tu pravdu, tak ta pravda vás učiní svobodnými.
to je něco, co je velmi silné. Co je velmi silné, protože nás to posouvá někde úplně do jiné oblasti. Ne tam, kde člověk svojí vlastní silou něco se snaží, ale kde prostě ví, jo, Pán Ježíš něco řekl, Pán Ježíš něco zjevil a to, co zjevil, je mocné přinést svobodu do mého života, do tvého života. A abychom to mohli ještě líp pochopit, podívejme se Jan 16:22. A šestnáct dvanáct. Ježíš tam mluví o Duchu Svatém. A tady říká ve 12. verši takové slova. Ještě vám mám mnoho co říct, ale nemůžete to nyní snést. Když však přijde on Duch pravdy, uvede vás do veškeré pravdy. Neboť nebude mluvit sám ze sebe, ale bude mluvit to, co uslyší a oznámí vám i to, co má přijít. Další takové osvětlení toho, jak to Ježíš prostě myslel. Nebo toho faktu, té skutečnosti, která prostě je. Pán Ježíš tam jasně říká svým učedníkům, ještě nemůžete přijmout všechno, co bych vám chtěl říct. A někdy si myslíme, no, když čteme evangelia, jako by to bylo všecko. Ale Pán Ježíš jasně říká, to, co vám tady říkám, to, co vám vykládám, je jenom taková maličká část, protože kdyby vás chtěl vést do větší hloubky, pak to nemůžete snést. Pak tomu absolutně nerozumíte. A co jim tam dal říká? Ale až přijde on Duch pravdy. Víte, Duch svatý je nazván Duchem pravdy. Duch svatý je nazván Duchem pravdy. Ten, který přináší pravdu. Říkal, že přijde Duch svatý. On Duch pravdy. Pak vás uvede do veškeré pravdy. To je velmi silné slovo. On tam neříká prostě o tom, že apoštolové budou uvádět lidi do pravdy. Že pápež bude lidi uvádět do pravdy. Že kazatelé lidi budou uvádět do pravdy. Říkáš, přijde Duch svatý, ten duch vás uvede do veškeré pravdy. To neznamená to, že Pán Ježíš nebo Boží duch, jak píše apoštol Pavel, nevyvolí některé jako učitele a apoštoly a proroky, aby Boží duch skrze ně prostě učil a vyzbrojoval svaté k tomu, k čemu on je určil. Ale to znamená, že potřebujeme Ducha svatého. Že potřebujeme Ducha svatého, aby on nám mohl odhalovat v našem srdci tu pravdu, kterou slyšíme, kterou čteme, kterou vidíme. Abychom mohli vidět, jo, Pane, to je o tobě. To je to, co ty jsi chtěl dneska říct. My potřebujeme Ducha svatého. To, co je silné a co bych chtěl, abychom si mohli zapamatovat z dnešního shromáždění, je to, že ta Boží pravda, to, co on dal do svého slova, to, co můžeme vidět, to, co je, má moc nás osvobodit, je něco víc, než prostě nějaké náboženství. Možná už můžeš být dlouhé roky křesťan. Možná už můžeš být dlouhé roky ten, který nějakým způsobem si poznal Pána. Já bych chtěl říct, že on má pro tebe daleko víc. Že on tě chce mít možná daleko víc. On chce k tobě mluvit. On potřebuje, aby si slyšel jeho pravdu. Víte, my mnohokrát čteme Biblii jenom proto, že jsme křesťané. Říkáme, tak já jsem křesťan, měl bych si prostě přečíst nějaké slovo. Měl bych si něco přečíst a možná si přečteš kapitolu a řekneš, tak jo, už jsem si splnil nějakou svoji povinnost. Už jsem prostě se modlil, už jsem to, pak to stačí. Já bych vás tak chtěl povzbudit, abychom přicházeli k Božímu slovu, jako k pravdě. Abychom přicházeli a říkali, Pane, já potřebuji slyšet tvoji pravdu. Já potřebuji být uváděn do tvoje pravdy, protože ta pravda je to, co přináší svobodu. Ta pravda je to, co přináší poznání tebe. Víte, nevím, jestli jsme dneska zpívali ty slova o tom, že chceme ho více znát.
jako naše vyznání. Nebo jenom jako něco, co zpíváme. Jestli si opravdu toužíš ho více znát. A věřím, že to je velmi důležité, abychom mohli více poznávat. Potřebujeme. Potřebujeme být ti, kteří říkají, Pane, díky ti za to, co ty jsi dal, co ty jsi učinil, že ty jsi dal pravdu, že ty jsi byl ten, který přišel dát svědectví pravdě. A nejedá jaké pravdě, ale pravdě, která má moc osvobozovat lidi. Amen. Která má moc osvobodit tebe od každé svazanosti, od každého hříchu. Která má moc uvádět tebe do božích skutečností, do podstaty toho, co Bůh chce dělat. Amen. On tam říká, oznámí vám i to, co má přijít. Ty mluví Pane Ježíš Duchu Svatému, on říká, on vám oznámí i to, co má přijít. Je to mysleno jenom pro ty lidi, kteří byli v té době, pro apoštoly, kteří to poslouchali, nebo to má přesah i do našich životů. Ty Pane Ježíš říká, já ti chci oznámit to, co prostě přijde. V dnešní době. Myslíš, že to tak může být? Já věřím, že jo. Já věřím, že jo. Protože Pán je stejný. Včera, dnes i na věky. A on chce nám zjevovat svoji pravdu. Chtěl, abychom to mohli přijmout dneska. On chce zjevovat svoji pravdu tobě. Konkrétně tobě. Pravdu, která může vysvobozovat. A která vysvobozuje. Která přináší pokoj. Když může být lidmi, kteří takto můžou přicházet k Pánu. Jako k tomu, který nepřinesl nějaké náboženství, ale který přináší pravdu. Pravdu, která mění situace. Pravdu, která přináší uzdravení. Která přináší život. Není to úžasné? Když jsme lidmi více natřenými pro Pána. My jako křesťané mnohokrát zůstáváme možná skrze ten čas, možná skrze různé věci, skrze které procházíme, takový trošku už ospalými. Takový, kteří se jakoby už neradují z toho, co říká Boží slovo. Ale věřím, že lidé, kteří můžou více vnímat to, že to je pravda, že to je Boží mocná pravda, která přináší změnu, pak se můžou radovat z toho. Pak se můžou radovat z toho. To je jeden z největších evangelistů tohoto minulého století. Smith Wigglesworth, když byl starým člověkem. A jednou za ním přišel jeden mladý muž, začínající povolaný evangelista, který prostě toužil potom, aby se ten starý evangelista s ním modlil. Byl to Luther Sumrall a on pak píšel o tom setkání ve své knize. A říká, když jsem tam zazvonil, bylo to v roce asi 43 a byla to doba druhé světové války a měl nějaké ty noviny pod paří a ten Smith Wigglesworth mu otevřel a říká mu, to tam nech ty noviny za dveřma. Hitler a Stalin ti už stejně kračejí do pekla. Ti mě vůbec nezajímají. Ale já mám něco pro tebe. Pojď. A on říká, on mě vtáhnul dovnitř a sebral Biblii a četl mi s takovým nadšením, jak jsem nikdy u ani mladého člověka neviděl. To Boží slovo. A říká, ještě mám něco pro tebe úžasného. To musíš slyšet. To musíš slyšet. A zase to četl. A zase to četl. A znovu říká, a ještě mám něco pro tebe, a ještě to musíš slyšet. Proč? Věděl, jo, já jsem poznal neskutečnou pravdu. A tu pravdu, on byl tak plný té pravdy, on byl tak plný toho slova, že to prostě z něho odryskalo, že to nešlo zastavit. On říkal, on mi možná hodinu četl různé úseky z Bible. A pak se za mnou modlil. A říká, to bylo něco tak silné, že jsem to prostě si zapamatoval na celý život. Víte, já věřím, že to je něco, co potřebujeme. Co potřebujeme. Takovou novou horlivost pro tu Boží pravdu.
pro to, co on prostě dal, co on řekl. Potřebujeme se více zaměřit na něj, na Krista. My se mnohokrát hodně zaměřujeme na sebe, na to, jakoví jsme, na to, co máme dělat, co, jak máme sloužit, jak se víc snažit, jak možná více na sobě pracovat, jak se více polepšit. Ale já věřím, že to, co potřebujeme, je poznat pravdu. Protože je pravda Božího slova. Jen je to, když poznáš pravdu. Když Bůh skrze svého ducha začne mluvit do tvého srdce. A když říkáš, wow, to je to, co jsem potřeboval. Pán něco řekl k mému duchu. Já jsem objevil nějakou pravdu. A pak můžeš říct, amen, ona přinesla víru. Víte, pravda Božího slova přináší víru do našich životů. Přináší víru. A tam, kde je víra, tam prostě ďábel už nemá moc cokoliv činit. Protože tam, kde je nevíra, to je jeho místo, kde on působí. Ale kde je víra? Kde je ta Boží víra, která přichází skrze Boží pravdu? Pak ďábel tam nemá moc cokoliv činit a musí jít pryč. Amen. To je slovo, které jsem chtěl se dneska s váma sdílet a chtěl bych se, abychom se mohli modlit a vyprošovat tak Boží milost pro každého z nás. Abychom mohli zůstávat v tom. Abychom mohli být lidmi, kteří můžou vcházet do nových dimenzí Boží pravdy. Protože on má pro tebe víc, než cokoliv si to dneska o něm zjistí. Amen. On má pro tebe daleko víc. Pane Ježíši, já ti děkuju za to, že jsi přišel na tento svět, abys nás uvedl do své pravdy. Že jsi poslal Ducha Svatého na tento svět proto, aby nás uvedl do své pravdy. Že jsi přišel, Pane, aby jsi vydal svědectví pravdě. Bože, a my tak potřebujeme zakoušet daleko víc a prožívat daleko víc tvoji pravdu, Pane. Nám nestačí nějaké jenom náboženství, Pane, ale my potřebujeme Boží duchu, abys mohl být s náma. My potřebujeme, Pane, zakoušet nový čas s tebou, Bože, a já ti tak chci se modlit za každého z nás, Pane, když můžeme tak toužit víc potom. Moc slyšet tebe, moc slyšet tvoji pravdu, Pane. A já si tak chci modlit, jestli tady je někdo, kdo touží, Pane, po jakýmkoliv osvobození. Takže touží, Pane, moc poznat tebe, když může zakoušet to, že ty mluvíš skrze svoje slovo. Že ty mluvíš, Pane, i dneska, že jsi stejný včera, dnes i na věky. Že to slovo, které jsi řekl, poznáte pravdu a pravda vás učiní svobodnými. Že to tak je, že to je taky, amen. Že se to nemění. Že se to nemění. Když ty sám jsi vyvýšen uprostřed nás. Já ti děkuji za to, Pane, že můžeme na tebe očekávat. Amen, amen.